Marcely? Pauza. Co? Pauza. Stop, pauza. A to si uklidíš. Honzo, pauza! Ty jsi udělal pauzu? Jo. Počkej, já mám nápad. Ahoj, co dělá? Co dělá? Nemůžeš, že? No, no, mountain high, no, ain't no river by. Ještě mám nápad, jeden, počkej, pauza. A ještě počkej. Dělá si prdel? O co ti jde? Seš prostě pauzlej. Ne! Cornflake. A ještě je pauza. Kaž pochutnám, pochutnám. A ještě počkej, jedno. Ale to by stačilo. Má otevřenou hubu? Víš co? Play. Tak Marcel jde teďka z nákupu. Mrzne. Hlavně, že mám mobil v ruce, dík. Ej, Marcel! Pauza! Je jídlo, konečně. Ona je nevěstný a hodně. Papu, želé! Ahoj. Marcel je pořád venku, jdeme se na něj podívat a je tady půl hodiny. Je ti zima? Jo, sněhuláčka. OK. Stop, pauza. Stop. Bye. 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 Tak co budeme vařit? No tu čínu. Tak vem zeleninu. Macku. Pauza. Ole, ole, ole. I šarlatáni, ta co to nejde? Joj, kupte si zeleninu, je čerstvá, mražená, dobrá. Tak vzal jsi tu zeleninu. Čauky. On zase sprchuje a já mu oplatím to, co si zaslouží. Za to mrznutí venku. Co děláš? Vypadni! Pauza. No! Studená! It's broken records and frozen frozen. Marcel. Honzo, dělá. Pauza. Stop. Thank you. Takhle se šetří za jídlo. Pauza. Co děláš ty? Bye bye. Play.